Senioři ze Služovic se každoročně setkávají při pásmu písní, hudby a scének. Pro své starší občany kulturní komise a obecní úřad Služovice pořádají takovouto akci v místním kulturním domě. Dnes jsme do naší obce pozvali solisty a zpěváky Slezského divadla v Opavě, kteří vystupují se známými ariemi, dá se říct, z celého světa, ať už z Itálie, z Ameriky, z Německa a podobně. Přítomní byli pohoštěni občerstvením a v klidu a v pohodě pátečního večera si mohli vychutnat písně a povídky umělců z Moravskoslezských divadel. Dnešního setkání se zúčastnilo asi 50 seniorů a můžu říct, že i mladší občané mají zájem se této akce zúčastnit, protože nemají možnost vždy se setkat nebo nemají tu možnost zajít si do divadla do Opavy, takže určitě takové akce vítají. Ze Služovic Simona Janíková.